Ondřej, jaké jsou pocity nyní po vypadnutí? Vy jste dokázali s 1-5 dorovnat ten stav a byli jste kousek od toho, abyste se posunuli do boje o medaile. No, tak ty pocity jsou teďka šílený, protože když otočíte hru z 1-5 na 5-5, potom jdete do toho overtimeu a prohrajete, to je co hroznýho. V prodloužení, co chybělo tomu, abyste vyhráli? Ono hrálo se nakonec 3-3, takže tam je to buď anebo. Tak vlastně jsme udělali malou chybu na modrý a oni tam pak doklepili, ale my jsme měli taky hodně šancí, ale neproměnili jsme. Vy jste v tom prodloužení putoval na trestnou lavici za zalehnutí puku. Jak jste to viděl ze své pozice? No tak já jsem ten puk teda rozhodně neměl, když to měl golman pod břichem a rozhodčí mi řekne, že já jsem dělal golmana, tak nevím, no, co si o tom mám myslet. S tou 5-1 Finsko zavřelo trošku tu hru, vyhovovalo vám to, že jste nemuseli se tak soustředit na tu obranu, že jste mohli toho soupeře zatlačit a díky tomu jste se i dostali na dostřel? Tak já si myslím, že oni si už mysleli, že to mají vyhraný a my jsme si vlastně v kabině řekli, že oni si teď budou myslet, že to mají vyhraný, ale my jsme na ně skočili a dorovnali jsme to. Každopádně, čím to bylo v tom začátku, že se Finsko dostalo do takového trháku? Myslím, že jsme byli nervózní, že jsme dělali jsme zbytečně moc, nestříleli jsme, furt jsme zkoušeli nějaký prorazovačky, stavovačky, dělali jsme vlastně špatné věci. Turnaj určitě se bude brát jako nepovedený, vy jste před ním vyhlašovali, že chcete útočit na metu nejvyšší a teď, který jste skončili už ve čtvrtfinále, ve skupině jste zaznamenali jenom jednu výhru. Tak určitě, no, my jsme vlastně očekávali mnohem víc a skončili jsme jenom ve čtvrtfinále, co je pak hrozný. Zvládnete najít ty příčiny toho neúspěchu? Prosím? Zvládnete najít ty příčiny toho neúspěchu? Tak určitě neblokovali jsme střely, jak říkám, dělali jsme hrozný chyby v jejich útočním pásmu, nestříleli jsme na golmana, dělali jsme furt nějaký kličky a to se pak vymstilo. Kde se to vás vzalo za to 4-1, že jste to dokázali vyrovnat? Co jste si řekli třeba před tou druhou třetinou? Tak my jsme si vlastně sedli v kabině a říkali jsme si, že oni prostě si myslí, že už to je vyhraný, ale jsme se vlastně nahodili jsme se a porovnali jsme to. Obrovská bojovnost byla vidět jen v závěru, kdy to David Kvasničko rozkladl zuboma, on nadal na tyči, takže na čáře, takže prostě obrovská bojovnost a nestačilo to jakoby. No, to, o tom se možná štve asi, že jo? Přesně tak, tak všichni byli hrozně moc emotivní a ta výhra mrzí. Jak na tenhle turnaj budete jednou vzpomínat, jaký to tady bylo? Tak bylo to úžasné, máme super tým, vlastně super partu, super trenéry a budeme to určitě dobře vzpomínat.